Ale televize. Otoč se, vole. Otoč se. Žáku, otoč se. Jeru celou dobu za tebou. Ahoj. Hajzlo, počkej. To snad není pravda. Já, proč mi to, a teď mi to ale vysvětli, proč já jsem šla naproti. A ty jsi mě vzala jako po zádech, už nikdy neudělám. Nech mě bejt, já se jdu plazit pryč, nech mě. Ale já ti chci říct důležitou informaci. Já nehraju, vyhrajte normální hru. Ale my jsme byli domluveni, že půjdeš do školy. Ne do baráku, já jsem ti šla jenom říct, že jdeš špatně. Kači poslouchala zopeď. Ne, já nehraju. Já zase ani neposlouchám. Já nehraju, to je... My nehráme customy, to je jaký týpek random. Uprdele.